večer. Já bych vás ráda přivítala při dnešní debatě, která se bude týkat dětí, rodičovství a hlavně začátku. Jsem ráda, že tady vidím hodně lidí, kterých se to evidentně týká, včetně malých posluchačů a posluchaček. A ráda bych představila hlavního hosta dnešního večera, kterým je Meredith Smallová. Máme to štěstí, že přijela ze Spojených států a že máme možnost promluvit s ní o tématech, kterým se věnuje a kterým je věnována i knížka, která se bude u příležitosti tohoto večera křtít a která je její nejznámější publikací Naše děti, naše světy. Paní Smallová je profesorkou antropologie na Cornellově univerzitě ve Spojených státech. Začala výzkumem primátů a v posledních letech se zabývá tím, jak biologie a kultura ovlivňují výchovné styly, protože vychováváme děti v určité kultuře pro určitou kulturu a je velmi zajímavé sledovat, jak se s tím jednotlivé kultury vyrovnávají. Máme tu i další milé hosty, které si dovolím představit a kteří mají k těmto tématům blízko. A určitě to budou jména, která dobře znáte. Začnu tady z pravého křídla. Paní Michaela Mrovec je psycholožka, která podporuje rodiče v navazování zdravé vazby s dítětem od samého počátku, kde určitě na ta témata narazíme. Vlastně ten zdravotnický systém klade bariéry a my se snažíme vrátit se zpět k přirozeným potřebám dítěte i rodičů. Vlasta Jiráskova stála u zrodu hnutí, která podporu kojení stojí vlastně u začátku profese Duly, byla mezi prvními, která tuto profesi vykonávala a je certifikovanou lektorkou Dul a je vlastně dlouhou dobu v této oblasti aktivní, kdy podporuje rodiče zase v přirozeném nebo aktivním rodičovství. Dále po mé levici Ivana Fénix-Marková, kterou určitě taky dobře znáte, porodní asistentka, která s neuvěřitelnou energií umožňuje ženám, které o to stojí, aby porodili doma. A i když to občas schytá, tak dál zaměřuje svoji energii k tomu, aby české ženy tuto možnost měly a aby se ty možnosti rozšiřovaly. A máme tady i zástupce muže, pana Mnislava Zeleného Atapanu, který je antropolog, etnolog, publicista a též bývalý velvyslanec, jak jsem se dočetla, a velký znalec jednoho indiánského kmene, jehož jméno potom, když tak vyslovte sám, abych to nepokazila. A moje jméno je Simona Hoskovcová, jsem také psycholožka, také se zaměřením na děti. Budu vás provázet tímto večerem a ještě představím paní Olgu von Pol, která bude tlumočit jak pro paní Smallovou, tak pro vás. A ještě než začneme, tak krátká představa o tom, jak ten večer bude vypadat. Nejdřív paní Smallová nám řekne trochu něco o své knize, o své práci. Poté budeme debatovat s našimi hosty o tématech, která vzniknou. Ta první část
bude mít v závěru krátké slavnostní pokřtění potom této knížky, o jejichž tématech se dnes budeme bavit. A tato část bude trvat asi jednu hodinu, pak uděláme přestávku a ve druhé části budete mít možnost klást otázky vy na kohokoliv tady z diskutujících a doufáme, že budete, že vás ty věci budou zajímat a že vnesete své otázky. Ta druhá část potom bude taky přibližně hodinu, zase uděláme přestávku a podle toho, jak se večer bude dále odvíjet, tak uvidíme, jestli pak budeme ještě pokračovat, nebo jestli už budeme pokračovat debatami v kuloárech. A já bych nyní ráda poprosila paní Smolovou, jestli by mohla říct něco o své práci, o své knížce a uvést nás také do pojmu etnopediatrie. First of all, I want to say how thrilled I am to be here in Prague and the Czech Republic. Americans of my age have a great feeling in their heart, a special feeling in their heart for the people of the Czech Republic and great respect for them. And so I'm very thrilled to be here. This is my second time in Prague. I also, this trip has allowed me to bring my daughter, my 15-year-old daughter, and her friend, and they're up there in the back. And today they went to school for a little while to the English class, and they've been having a wonderful time. Okay. Nejprve ze všeho bych vám chtěla říct, jak jsem nadšená, že jsem tady v Praze, mezi vámi, v České republice, protože my Američani vnímáme Českou republiku s velkou úctou. Já jsem v Praze podruhé a tentokrát mám sebou i svou dceru, sedí tam nahoře se svou kamarádkou, jí 15 let. A dneska byli spolu ve škole a báječně si to tam užili. I also want to thank my publisher for deciding to translate the book and the translator, where she is, Bora, for doing such a wonderful job, and also my translator this evening. I feel like the president. I have my own translator. Také bych chtěla poděkovat nakladateli, že se rozhodl vydat moji knihu tady, že ji nechal přeložit. Děkuji mé překladatelce, která je zde. Děkuji také tlumočnici. Připadám si v skutku jako prezidentka. I'd like especially to thank Daniela Kučmošová for all her wonderful arrangements to during our stay in the Czech Republic. Také bych chtěla poděkovat paní Daniele Kučmašové, že všechno během mého pobytu v České republice tak výborně zařídila. I was introduced to the subject of parenting across cultures by a fellow anthropologist and friend named James McKenna. Předmět nebo otázky výchovy dětí a antropologie. S těmito mě seznámil můj kolega a přítel James McKenna. McKenna studies co-sleeping, that is sleeping between parents and babies. McKenna se zabývá společným spaním rodičů a jejich miminek, jejich dětí. And I knew Jim from his research with monkeys, but then he had switched to co-sleeping. S Jimem se znám z doby, kdy studoval opice, ale potom přešel na to společné spaní. Through Jim, I got to know the other researchers that I interviewed, spent time with, and learned everything they had done about parents and babies and culture. A prostřednictvím tohoto výzkumníka jsem se setkala s jeho dalšími kolegy, od nich jsem se dozvěděla výsledky jejich výzkumů. And one thing I learned was that people who study babies are very nice, and this was a wonderful experience for me.
A zjistila jsem díky tomu, že lidé, kteří se zabývají miminky ve výzkumu, jsou velice milí. A byla to pro mě velmi příjemná zkušenost. The job of an anthropologist, I believe, is to study people with an evolutionary view, meaning deep in time, and across cultures, meaning broad in scope. Práce antropologa vychází z optiky evoluce a z náhledu napříč kulturami. And that is the approach in Our Babies Ourselves. Why do we parent a particular way in various cultures? And what do babies expect when they're born as evolutionary little human beings? Tento přístup jsem uplatnila také ve své knize. Jak přistupujeme k rodičovství napříč kulturami? A co miminka očekávají, když přicházejí na svět z toho evolučního pohledu? The evolutionary piece includes looking at non-human primates. Evoluční část mé knihy se zabývá pohledem na nelidské primáty. Říká se to tak v antropologii. And what we've learned from them is the understanding that humans are very social beings. That's different from most mammals, and that the mother-infant bond in primates is very intense and very long-lasting. A co jsme se od nich naučili je, že lidé jsou velice společenští tvorové a na rozdíl od ostatních savců je vazba mezi matkou a novorozencem velmi dlouhá, trvá dlouho a je také velmi výrazná. We know from the fossil record that when our human ancestors stood up on two legs about 5 million years ago, víme, že z vykopávek, že naši lidští předkové chodili po dvou nohách asi tak před 5 miliony lety. It changed the architecture of the pelvis. Což pozměnilo stavbu pánve. And it began to restrict the birth canal. Porodní cesty se tím zúžily. And then much later in time, about 1.5 million years ago, humans experienced an increase in brain size. A o něco později, asi tak před 1.5 milionem let, se zvětšil mozek lidí. And this meant that human infants had to be born too soon, essentially. Což v praxi znamenalo, že lidská novorozeňata se nevyhnutelně musela rodit předčasně. As a result of walking on two legs and having big brains, our babies are neurologically unfinished. V důsledku toho, že lidé chodí po dvou nohách a mají velký mozek, se miminka rodí nehotová. And they are very dependent. A na svých matkách jsou, nebo pečovatelích jsou velmi závislá. And this couldn't have happened unless there was an adult of the species ready to take care of them. Což by samozřejmě nebylo možné, pokud by ve své blízkosti neměli dospělého, který jim péči zajistí. So I suggest that human babies come into the world expecting to be attached to an adult and to be carried and breastfed and to be slept in the same bed with them. A tak já zastávám ten názor, že děti přicházejí na svět a potřebují být nošena, kojena a spát společně s někým jiným. And then what happens is culture. Ale do toho přichází kultura. Every culture, every society has their own view on how babies should be cared for. Každá kultura má svůj vlastní pohled na to, jak se starat o děti. Everyone from hunters and gatherers to people in Western culture
have a different philosophy of what should be done because they have a different social philosophy. Jak lovci a sběrači, tak lidé v moderní společnosti mají svoji vlastní filozofii, od které se jejich výchova odvíjí. And so ethnopediatricians like to look at babies in different cultures to try to understand where this philosophy comes from and how it affects the babies. A etnopediatři se proto zabývají různými kulturami a jejich filozofiemi a tím, jak se to uvažování projevuje ve výchově. When I give this talk in a large lecture, I show pictures of people from different cultures and talk about the different ways that they do this. Když přednáším, takže na to více času, promítám také obrázky z různých kultur a uvádím je jako příklady různých přístupů. But what stands out really are two different patterns. Ale vyvstávají z toho dvě dva různé způsoby, nejvýrazněji. I use the word caretaking package to describe this. A já to popisuju jako balíček péče. In most cultures in the world, there is some variation of wanting the baby, the child, the young adult to be integrated into the family and the society. V každé společnosti je nějaká potřeba, přání, aby se to dítě zapojilo, integrovalo do společnosti. And so they most often carry the baby all the time, always, breastfeed all the time, and sleep with the baby. And who does this? The parents in non-Western cultures. Mm-hmm. A rodiče mimo západní země ty děti neustále nosí, kojí a spí s nimi. As a result, those babies don't cry very much. V důsledku toho, nebo spíše díky tomu, ta miminka moc nebrečí. And this is a major contrast to Western culture. Což je v prudkém kontrastu se západní kulturou. And in this I mean North America and Europe. A tím myslím Severní Ameriku a Evropu. But especially in America, our philosophy of our social philosophy and our parenting philosophy is about independence and self-reliance. Ale zejména v Americe to uvažování je podložené filozofií nezávislosti a soběstačnosti. And so we, not always, but most of the time, put our babies to sleep by themselves, we don't carry them, we don't respond when they cry very much, and we believe this will bring up an independent person. Takže co ne vždy, ale často děláme, je, že miminka spí samostatně, příliš nenosíme, nereagujeme přehnaně a doufáme, že tak z nich vyroste nezávislý jedinec. But interestingly, babies in Western culture cry much more than babies in non-Western cultures. Co se však děje, je, že v západní kultuře miminka brečí daleko více než mimo západní kultury. Parents all over the world think they are doing what is right. Po celém světě si rodiče myslí, že dělají to, co je správné. And we are all under pressure by ourselves to do what we're used to in the culture. A samozřejmě všichni zažíváme určitý tlak, abychom věci dělali tak, jak jsme zvyklí. And sometimes we do this without even thinking about it because it seems so normal. A činíme tak často bez přemýšlení, protože nám to tak připadá normální. But people in non-Western culture do the same. They think what they are doing is normal. Stejně tak lidé mimo západní kulturu dělají také to, co považují za normální. Yep. Yep.
Já bych ráda využila tuto chvíli a zeptala se, tím, že vlastně vychováváme dítě pro svou kulturu, čím to je, a to možná bude i otázka pro ostatní hosty, proč třeba mezi evropskými matkami, nebo tady jsme mezi českými matkami, je tak velká fascinace například Indiány. Velkým hitem se stala kniha Koncept Continua, která popisuje vlastně filozofie a zážitky autorky, které také vycházejí ze jejich zkušeností s výchovy Indiánů. Čím to je, že nás to tak fascinuje, když vlastně vychováváme děti pro úplně jiné prostředí, než jak to činí Indiáni pro své prostředí. Kdo by rád na to reagoval? Možná, jestli vy máte tu zkušenost přímou. No, tak to je na celou přednášku, všechno, to je na několik hodin. To je jako... Já bych navázal, že musíme vidět tady dvě polohy, jak bylo řečeno. Příroda a kultura. A naše civilizace se řítí od té přírody, se vzdaluje a vytváříme si kulturu. Zvlášť, když vznikly městské civilizace, to byl bod, kdy jsme se od té přírody totálně odtrhli. A samozřejmě, teď, když vidíme, jak ti Indiáni, myslím ti lovci a sběrači, ti se od té přírody tak nevzdáleli jako my. Ty tam trošku zůstali u ní blíž. Čili, a já říkám, ta příroda, to je přirozený svět a ta naše kultura je nepřirozený svět. Protože děláme věci, protože co je přirozený? To, co je příroda. To je přirozené. To už je z toho slova, z toho termínu. A my vlastně se stáváme čím dál tím nepřirozenější. A nejenom v oblasti dětí, a v oblasti všeho, žití. A samozřejmě teď, když najednou jsme se dozvěděli, že ještě žijí tady Indiáni, já tam jezdím 40 let, a najednou vidíme, že to opravdu dělají jinak. A najednou opravdu vidíme, že ti děti nekřičí, nepláčou a žijou si a funguje to. A jak to, že u nás to nefunguje? Tak samozřejmě toto nás fascinuje, ale samozřejmě na druhou stranu já tady předesílám, těžko můžeme jako do našeho prostředí nepřirozeného automaticky přebrat všechno, co je tam. To určitě je, něco jde, ale něco nejde. Everything he says, and a point I try to make with audiences is that you have to pay attention to what feels right, because that's part of the nature. It's coming from millions of years of evolution, and so you have to believe in what you think and feel rather than what the culture tells you you must think and feel. Já zcela souhlasím a ve svých přednáškách zdůrazňuji, že je nutné, abychom věnovali pozornost tomu, co nám připadá správné, protože máme za sebou miliony let evoluce, kdy se tohle vytvářelo. A proto je třeba věnovat pozornost daleko více našim pocitům a uvažování, než tomu, do čeho nás směruje kultura. Možná vidím, že paní Mrvec by chtěla reagovat, jak může žena vědět, že to, co cítí, je to správné. Když mluvíme tady v tom kontextu, asi v sobě nějak cítíme, že se potřebujeme k něčemu vrátit. A jak se s tím ženy potýkají? No, začala bych trošku ze široka. Tak jak říkala paní Meredith, jak vychováváme ty děti pro tu naši kulturu, pro tu naši civilizaci, pro tu naši společnost. A to téma podpora rané vazby a separace, se kterým pracuji, jsem přesvědčena odborně i osobně, že je násobena posttotalitním kolektivním traumatem se separace, protože mnoho generací lidí po sobě bylo separováno i hned po porodu, takže můžeme být jakoby fascinováni tím přirozeným, ale pak se taky potýkáme s těmi nepříjemnými pocity,
podle kterých právě poznáme, že se děje něco nepřirozeného, ale díky tomu traumatu několika generací matek před náma pochybujeme o těch svých nepříjemných pocitech, když od nás někdo to dítě po porodu rutině stále odnáší a pečují o něj porodnici cizí lidé, jak je běžně standardním zlozvykem více v posttotalitních zemích, než v zemích, kde ta totalita neměla až tolik vlivu. A přijde mi, že ty rutinní zlozvyky zdravotnictví, tak jak mám možnost v poslední době porovnávat české, slovenské a maďarské porodnictví a reakce žen na to, co zažívali, jsou přesně o těch pochybnostech, o tom, jestli to přirozené, co prožívá žena po porodu, když je od ní odnášeno to dítě, je to správné či nesprávné. A já vždycky, když pracuju se ženami, tak je samozřejmě podporuji v tom paradoxně, že ty nesprávné pocity byly ty správné v tu chvíli. A že se s nimi musí nějakým způsobem vyrovnat, aby byly schopné zase dalším generacím svým dětem předat už ten čistý pocit toho, že já jsem ten, kdo o své dítě má a chce a pečuje nejlépe. Takže pro mě to bylo velmi, velmi potvrzující to, jak tedy vychováváme to dítě pro tu kulturu, pro ty zlozvyky té kultury, tak jsem porozuměla tomu zase z dalšího kontextu. Je tohle možná důvod pro to, proč chtějí ženy rodit v domácím prostředí, kde ta kultura prostřednictvím té lékařské autority nevyvíjí tak silný tlak a kdy oni doma třeba cítí větší pohodu a necítí tam právě ten tlak na ty věci, které se tam automaticky dějí, které byly zmíněny, nebo jsou v tom ještě další motivy, proč chtějí ženy rodit doma? No, já bych řekla, že ten porod doma, to je takový extrém. A je to taková svým způsobem znouzecnost, protože když nemáme šanci porodit jinde, tak jak bychom chtěli, jak bychom to cítili, a tak jak ti jiní nám říkají, že je to špatně, co cítíme, no tak se uchylujeme k tomu domácímu prostředí. Ale já bych ještě šla trošku dál než Míša v té změně. A tak já, až do poloviny minulého století se rodilo doma, žili jsme na venkově, žili jsme ve velké rodině, staří bydleli na vejminku, pomáhali s rodinou, s hospodářstvím a když potřebovali vzít závěru života za ruku, tak jsme to uměli. A rodilo se doma, rodili doma všechny zdravé i nemocné, teda to tenkrát nebyla jiná možnost, ale rodilo se doma a celá rodina byla pohromadě. Ti muži nebyli u toho porodu, oni byli tam, ale nebyli přímo u toho porodu, byli tam někde okolo. A když se narodilo to dítě, tak všichni byli dohromady. A to trvalo tak do poloviny minulého století a my jsme se pak přestěhovali do těch městských aglomerací a čím mezi ten beton a čím vyšší patro, tím lépe, abychom od té přírody byli co nejdále. A přestali jsme se dotýkat sami sebe, takže neznáme ani svoje vlastní tělo. Mějeme se žínkou a je nám divné, když se máme sami sebe dotknout. A ty tatínky jsme poslali na panáka. Dítě, maminku jsme odvezli do porodnice, dítě jsme dali do inkubátoru a tu rodinu, ten základ té společnosti jsme rozbili na absolutní atomy a teď se divíme, že to nefunguje, protože prostě k sobě nemáme ten kontakt. To jsou velké souvislosti, které s tím souvisí. A proto ty ženy, které třeba měly to štěstí, že mají dobré zázemí v rodině, že to tam dobře funguje, ty kontakty v té rodině historicky od babičky, dědečky,
dědečka, pradědečka, prababičky, tak ty to cítí nějak jinak a usilují se k tomu porodu doma dnes. K tomu ráda doplnila to, že vlastně v současné době skutečně, bohužel musím to tady říct, ta naše společnost rodičovství do značné míry znesnadňuje. A začíná to hned na začátku, vlastně když přeskočím těhotenství, tak rozhodně během porodu, kdy v těch porodnicích do porodu skutečně bývá intenzivně zasahováno a vlastně nějakým způsobem to víceméně té ženě ten porod spíš stěžuje, než že by ho to ulehčovalo. A automaticky tím potom vlastně se i narušuje ten počátek toho mateřství, narušuje se počátek kojení a vlastně žena tak jaksi ztrácí pocit své kompetence toho, že ona je tím nejlepším pečovatelem o to dítě. Já si myslím, že spousta žen, které jaksi se informují o tom, jak probíhá porod, jak to vypadá v porodnicích, tak skutečně zjišťují, že pokud jsou zdravé a těhotenství probíhá normálně, tak pro ně bude a pro jejich dítě bude možná lepší skutečně, jak si rodit tak, kde jim v tom porodu nebude nějak, kde ten porod nebude narušovaný. A myslím si, že velkým důvodem, možná ani ne tak ten průběh porodu, ale je to, že v našich porodnicích standardně děti bývají oddělovány od matek. A to je zásadní problém samozřejmě. Mnoho žen si to uvědomuje a těžko v podstatě potom to nějak řeší v té porodnici, tak některé ženy skutečně i tohle to motivuje k tomu, aby raději rodili doma. Samozřejmě ideálně s asistencí vzdělané porodní asistentky a pochopitelně za předpokladu, že ta žena jaksi splňuje ty podmínky pro to, aby doma rodit mohla. To znamená, že je zdravá, že těhotenství probíhá dobře, není tam žádná známka nějakého problému a tedy s doprovodem kvalifikovaného zdravotníka. Já bych měl k tomhle tomu možná ještě takovou notisku, která se bude zdát trošku pitoreskní, nebo taková, která je třeba daleko od věci, ale je to ta atomizace, ty naši rodiny, těch vztahů, jak jste říkal, to dotýkání a tohleto, to samé je vlastně v celém životě, i na konci života, když je ta smrt, když se snažíme jako všechno předat do nějaké firmy, ať to zařídí, ať nemáme s ním styk, ať ho nevidí, ať už to je všechno pryč, to je jako ta porodnice, to je to samý. Ale to je totiž, ten život je totiž narození a smrt je jedno, podle Indiánů. Totiž dítě, když se narodí u Indiána, tak přijde šamán a on mu tady také symbolicky otevře otvor, kudy ta duše odejde, když to dítě zemře. To znamená, při narození se už myslí na smrt. To jsou neuvěřitelné souvislosti, což u nás, my se strašně tohleto nechceme ani dotýkat, ani o tom vědět. A to jsou ty obrovské souvislosti, kdy vlastně ten život je brán celý v jednom kuse. Jo? Čili tam žádná atomizace nedochází. Tam je to všechno jeden obrovský celek. A to je ta filozofie, kdy všechno jedno jest. Čili začátek a konec, život a smrt, narození, jedno jest. Čili to je ta, což my vůbec nechápeme. My se úplně jsme někde jinde, že? Nám sem jezdí jedna porodní asistentka z Německa. A teď zrovna jsme měli přes víkend seminář střídení. A zrovna o tom, co jsme tam mluvili, o těch rituálech u porodu a u úmrtí. A tam jsou takové i ty časové úseky, které se tam 3 dny je žena absolutně chráněná po porodu, 3 dny se ten mrtvý nechával na posteli a tak dále a tak dále. A to jsou všechno, to tak koresponduje ten začátek a konec. Zrovna o víkendu jsme se o tom bavili. Ale to u nás dřív taky bylo, to loučení s tím mrtvým. A v Jižní Americe i v kreolské společnosti, ne, ale v té kreolské společnosti, to tam je. Já jsem kolikrát byl na pohřbu, to trvá 3 dny, 3 noci, kdy jsou se svíčkem a rozjímají vlastně o tom životě jeho. Jo. My to prostě chceme, ať už táme někam, i když je to náš nejbližší blízký, už jo, to samé je s těma někam. To je samé. Já jsem se chtěla zeptat ještě, protože tady zaznělo, kdo je přítomen u porodu a u toho cyklu.
Ono, já jsem se například ve vaší knížce dočetla, že v různých kulturách třeba tam funguje nějaká žena, která je vlastně jako třeba kmotra, nebo to může být i muž, kdo vlastně po porodu to dítě chová, pečuje o něj, než třeba ta maminka se nějak jako zpamatuje. Jaké lidi pouští vlastně různé kultury k těm miminkům? Kdo k tomu miminku může? Kdo si k němu vytváří ty speciální vztahy? My jsme mluvili o důležitosti vztahu maminky a miminka. Jaké jsou další osoby, kterým je dovoleno vstoupit nebo navázat při ty vztahy? Or do they have to, everyone has to wash their hands, or they're not allowed to touch the baby, the sort of fear of anyone coming close to the baby that we have in Western culture. U nás to máme, že si musíme umývat ruce, nikdo se nesmí k miminku vlastně přiblížit v té naší západní kultuře. Can I also add, listening mm-hmm. to them, what occurred to me is that in Western culture we think of ourselves as so very smart and so educated, and we have the result of the feminist revolution where women should be strong, mm-hmm. and yet we're not acting very smart when it comes to our children, mm-hmm. and women are just very unsure of themselves, which surprises me, because giving birth, having babies, being a mother should be an area of power for women. Když jsem poslouchala ostatní řečníky, napadlo mě, že my tady na západě si připadáme velice chytří, velice vzdělaní. Máme tady feministické hnutí, takže bychom očekávali, že ženy budou silné. Ale ku podivu se děje to, že když přijde na děti, tak vlastně si tak chytře nepočínáme. A i ty děti jsou potom nejisté. A namísto toho, aby zrození dítěte a péče o ně dodávaly ženám sílu, tak je zde velká nejistota. I think some of it has to do with the decrease in the birth rate. So we have less experience with babies, as he mentioned. Both of them, that normally we would live in houses with other people and we would get experience with lots of babies, but we don't get that anymore. A taky bych chtěla dodat, že to může souviset s poklesem porodnosti, takže máme vlastně méně zkušeností s miminky. Dříve, když lidé žili společně v domech, tak tam bylo těch miminek daleko víc a nebyla to tak cizí věc, cizí záležitost pro lidi. No tak k tomuhle tomu já bych dodal samozřejmě to zase s tím vývojem té společnosti. Dřív, nebo u Indiánů, nebo dřív u nás, prostě dětí bylo spousta, protože se rodilo hodně dětí. Ale teď se nerodí z důvodu ekonomického. My jsme teď v ekonomickém světě a ten to všechno řídí. Ten nás vlastně organizuje. Ta ekonomika děsná, ten neustálý růst někam, ten šílený, ten vlastně z nás udělá, že máme rodiny o jednou dvou dítětech, což není přirozené. Protože u Indiánů totiž ty ženy, jaký je jejich přirozený úkol? No pořád rodit. Zní to strašně, mlé dámy, ale je to tak. Od toho tady jste. Od toho tady jste. Jo. Takže ty indiánské děti, ty mají ty děti pořád. Jenže ono to má druhý pohled, protože oni to potřebují z důvodu tedy existence, aby přežil ten kmen, protože tam je vysoká dětská úmrtnost. A teď jsme u toho, my se holedbáme z naší úmrtnosti, která klesá, ale s tím současně klesá počet dětí. U nich tedy je úmrtnost děsivá, to je opravdu to je 30%, jo, protože příroda je agresivní, ale samozřejmě ta porodnost je tam stále vysoká. Jo. Čili to jsou tyto souvislosti. Čili my s tou naší civilizací samozřejmě tu úmrtnost toho jedináčka, nebo když máme dvě, tak samozřejmě bojujeme zuby nechty, aby jsme přežili, aby byly ty dvě děti. To znamená, že tady zase vstupují o to lékaři a samozřejmě za každou cenu se snažíme, aby děti přežili, čímž ty lékaři na ten dlouhý běh ničí ten lidský genofond, protože přežije každý, i ten špatný.
A v tom je zase ta nepřirozenost. To jsou šílené souvislosti. Přirozený je totiž, aby ty děti přirozeně se pročistily. Z těch 10 zbyly 4 silní a dobrý, jak to bylo u nás. Moje prababičky, ty ani nevěděly, kolik mají dětí, ani neví, jak se jmenujou. A tak bylo. A to jsme zpátky u toho tématu strachu asi ze smrti, že jo? Protože dnes představa, že by přesně nám může dítě... No jo, protože máme jedno nebo dvě. A když jí budete mít 10, no, tak jako rozumíte. Ještě má to jeden háček, to není u těchhle dřív, to nebyla tak ani novorozenecká úmrtnost, úplně všechno, ale jako dětská úmrtnost, jo, to je rozdíl. To je rozdíl, a my to pletem dohromady, takže dneska tady oblbujeme naši společnost tím, jaký jsme úžasný, že nám ty děti neumírají, ale dřív to nebyly děti, které umíraly až tak u porodu. Samozřejmě ženy byly nemocné, měly pokřivené pánve a tak dále, takže se děti ani nemohly třeba kolikrát narodit, protože prostě to tak bylo. Ale většina těch dětí, které umíraly z těch x dětí, které ty prababičky nevěděly, kolik jich mají, tak to byly děti, které umřely pozdějším věku než při porodu, po porodu. To jsou dvě rozdílné věci. No, čili jinými slovy, to byl ten přirozený výběr. Já bych jenom ještě chtěla reagovat na to, jak paní Smolová mluvila o té nejistotě rodičů nebo maminek. Zase se musím vrátit zpátky k tomu narození dítěte, kdy skutečně často ženy prostě mají v té porodnici pocit, jako by to jako svým způsobem ani nebylo jejich dítě, v tom smyslu, že se třeba ptají, jestli ho můžou rozbalit. Jo? Prostě miminko se narodí, i hned ho odnesou, prostě otřou ho, zabalí ho napevno do peřinky a maminka ho v dobrém případě dostane zpátky. A teď jako co s ním, že jo? Tak jí pomáhají ho nějak přiložit a v podstatě od samého začátku ta žena má pocit, že se jakoby musí někoho dovolovat, co s ním může dělat. A pokračuje to dál, prostě nekojte ho pořád, musíte ho kojit po takový době a tak dál. A bohužel je to začátek, ale ten vlastně předurčuje jako to pokračování. Takže na druhou stranu vím, že ty ženy velice dobře reagují na to, když slyší, že prostě oni o tom dítěti mají rozhodovat. Oni jsou tím nejlepším odborníkem. Oni můžou poslouchat prostě svoje tělo a svoje srdce, které jim napoví, co s tím dítětem mají dělat. Jako krásně je to, se to projevuje na ta symbioza vlastně matky a dítěte na tom, že když prostě slyšíme miminko plakat, tak se automaticky začne spouštět mléko, takže co jiného mám dělat, než ho vzít a přiložit. Takže myslím si, že v tomhle tom je problém a na druhou stranu možnost, jak vlastně ty rodiče povzbudit. Já bych se možná zeptala, nebo ještě jsem chtěla dodat vlastně navázat na tebe, že v podstatě tak, jak se chováme k těm dětem po porodu, tak oni se zřejmě k nám budou chovat, když my budeme umírat. Takže to, že jim zajišťujeme ten kontakt s námi při tom porodu, tak sami sobě zajišťujeme to, že nás neopustí, když my tady budeme tu poslední hodinu. A v podstatě chci odpovědět na tu vaši úvodní otázku. Já jsem zkoumala motivy žen, které rodí v Česku v domácím prostředí. A to více svým dítětem je ten nejsilnější motiv vždycky na prvním místě. Ale mnoho žen také se tak rozhoduje právě z traumatické zkušenosti předchozí. A pokud to jsou prvorodičky, tak ze strachu z toho, co by mohli v té porodnici zažít. Takže se směšuje jakoby mnoho těch témat, o kterých tady hovoříme, medicinalizace celé společnosti, jak říkal pan kolega, která jakoby dává těm druhým tu možnost se o nás starat, abychom eliminovali ty rizika, že někdo by mohl umřít. A je to velmi těžké téma. A tak jsem si představila, jak by pan kolega toto říkal třeba na ministerstvu zdravotnictví. Já jsem si to tak mi to hřálo u srdce, když jsem si to představovala. Třeba ano, ano. Na svých přednáškách to říkám všude. Blíží se konec té první hodiny. Já bych se chtěla zeptat, jestli
tím, jak se střetávají kultury, jak máme informace právě z různých zdrojů, jak by to naše mateřství mohlo vypadat, nejen mateřství, otcovství. Jaké máte zkušenosti, jestli ti rodiče mají vlastně jasno v tom současných podmínkách, kam směřovat, anebo jestli se v tom tak jako plácají? I think everyone is confused. Myslím, že zmatek panuje na všech stranách. Because we don't trust ourselves or we have no experience, and that's why a forum like this is really wonderful, because then you find there are other people who think the way you do and who want to in fact enjoy parenting instead of always worrying about everything. A myslím si, že ten zmatek plyne z toho, že si nevěříme, že nemáme dostatečné zkušenosti, a proto je výborné, když se lidi mohou takto setkat, lidi, kteří smýšlejí podobně a kteří si dokonce to rodičovství užívají. Máte další zkušenosti? Jak jsou na tom Indiánky třeba? Zažívají také zmatky kolem svého mateřství? Ne, ty nemohou zažívat zmatky, protože jsou přirozené. Tam jako, oni o tom totiž nepřemýšlí, oni o tom neuvažují, oni nechodí na nějaké konzultace, oni nečtou knihy, oni nečtou nějaké nové historie, a protože za dva měsíce vyjde asi něco jiného, a bude asi jiná móda. A tam nejsou žádné módy. Tam totiž chodí v oblečeně už tisíc let stejně, tam tisíc let mají stejné peřové ozdoby, tisíc let mají stejné zbraně a tisíc let stejně roděj a umírají. Čili oni, já když se mi někdo ptá, jak vychovávají děti, tak já jim říkám, no já ani to není vidět, že je vychovávají. Ani ty misionáři tam nevznesli nějaký... Já si myslím, no tak jako otázka misionářů, to je jak, kde samozřejmě částečně... Ale si myslím, dobrý misionář není zas tak špatný, že dobrý. Ne, jako je to záležitost jako lidská, vážení, jako zase na druhou stranu ti misionáři tam něco jako dělají, když jsou dobří. Jako já jako proti ním, když je někdo špatný, tak je špatný. Ale ta matka se chová stejně jako její praprababička, takže ta nemá žádné problémy. A ta to vychovává tak, že to není ani vidět. To samé jako kočka, když porodí, taky není vidět, jak ty vychovává ty koťata, že jo? Vy se asi setkáváte se ženama, který spíš tápou, že? Nebo jaký vy máte zkušenosti, jak bude třeba paní Mrovec nebo Vlasta? Ten můj pohled je asi profesně zkreslený, protože se setkávám se ženama, které jsou natolik znevažovány v té své přirozené kompetenci, až jsou v podstatě, až se cítí tímto traumatizovány, takže ty se vyhledávají v rámci ordinace, a vždycky je to potvrzením toho, že normální jsou oni, a to jejich trauma je normálně nasedá prostě na ty jejich zkušenosti s medicinalizací celé společnosti, a potřebují posílit a provést odžitím těch zkušeností, které mají za sebou, aby byly schopné ten balíček toho daru, který mají, a to své přirozené pečování o to dítě prostě normálně použít jako ta kočka, jako ta indiánka. No jo, ale je to, že oni mají totiž svobodu. U nich je svoboda, u nás žádná svoboda neexistuje. My jsme tady vázaní tisíci předpisy a výnosy a zákony a všechno. U nich jako demokracie, tam je čistá demokracie, čistá svoboda. Čili tam jako si všichni dělají, co chtějí, ale přitom stejně jsou loajální a řídí se těmi nepsanými tedy zákony, těmi přírodními. A to dítě je faktem, že to je středem civilizace, té komunity. To dítě, na ní, kdyby přišel nějaký cizinec a jenom zvýšil hlas, no tak to je obrovská urážka. To je jako, to dítě si žije svobodně, může si dělat, co chce. Ale není to v tom severoamerickém systému, kdy to dítě je takový král, že to tam prostě všechno kolem sebe ničí a hází a řve, protože to dítě je už taky přirozeně loajální. A chová se tak jako celá ta společnost, jo. Čili tam je to totiž v obrovské pohodě, klidu a vyrovnatosti. Já tomu říkám, to, co oni mají rádi, to je harmonie. Oni žijí v harmonii, celá ta společnost, i ty děti. Co ženy, které přicházejí za tebou, ty už mají jasno, nebo... Ne, tak já se potkávám s takovými i s takovými.
Jo, já se potkávám i s těmi, které rodí v porodnici a které tam jdou v dobré víře, že jim bude pomoženo. A pak jsou třeba traumatizované. Jsou takové, které mají štěstí a nejsou traumatizované. A potkávám se i s těmi, které mají rozhodnuto a které prostě radši volí třeba ten porod doma. Ale existuje, ještě jsem chtěla říct, existuje strašně krásný film, jmenuje se Babies. Je to časozběrný dokument, kde se prolíná život 4 dětí v různých místech světa během prvního roku života. A je tam černoušek, je tam Japonec, Mongolec a Američan. A tak se to tak prolíná a se všemi svými přáteli, s kterými jsem to o tom diskutovala, tak jsme se shodli, že chceme být těm černouškem. No to je ta přirozenost, no oni prostě od té přírody ještě moc neuběhli, jako by. Já bych chtěla říct k tomu, s jakými ženami rodiči se setkávám, tak já myslím, že to je různé. Jednak přicházejí samozřejmě ženy, které mají třeba nějaký problém s kojením, tak prostě jsou jako chtějí ho řešit a často se jim samozřejmě podaří ho vyřešit. A na druhou stranu je spousta dneska rodičů a žen, které skutečně jako se snaží najít tu intuitivní cestu k tomu dítěti, čtou, prostě mají informace o tom, co je pro děti prospěšné. Myslím, že určitě tady mezi námi jich je spousta, takže myslím si, že jako v tomhle směru můžeme být i velmi optimistické. Nebo optimističní. No já ještě bych jenom řekl, že o těch Indiánů jsme velice rychle převzali takové ty věci, ty, které jsou vidět, to znamená ty různé krosničky a podobně. Já jsem před 40 lety, jsem přijel poprvé z Jižní Ameriky, tak jsem svoje děti začal nosit v krosničce, teď už to nosí každý druhý. Ten styk tady trošičku už jako je cejtý, pochopitelně. Ale to ostatní, když já říkám svému synovi, který má malé dítě, že by si s ním měl spát, tak říká, no ale tati, a já zítra musím stávat do práce, já se s ním nevyspím. A už jsme v tom tlaku té naší ekonomiky a tohle to. Je to tak. Já doufám, že jsme navodili témata, která vás budou zajímat a ve kterých budeme ještě pokračovat po přestávce. A já bych teď ráda přešla k takovému trochu slavnostnímu okamžiku, kdy poprosím rodiče této knížky, maminku už tady máme. Máme tady tatínka ve formě teď odcházení, ale oni zase přijdou. Ve formě zástupců nakladatelství a požádám taky kmotru, aby kterou bude Bora Berlinger, aby přišla tady k nám dopředu a je potřeba přinést něco, čím se ta kniha pokřtí. No. You hold it, it's your baby. A kmotru požádám, aby pokřtila a popřála této knize. You're gonna waste that champagne? To budete plýtvat. Symbolicky doufáme. Tak, milé děti, já vám přeju do života, abyste se dostali k co nejvíce rodičům a podpořili jejich rodičovské kompetence, tak, aby mohli podpořit své děti na co nejlepšímu startu do života. Tatínek typicky přichází se skloníčkou, jak už bylo zmíněno. Můžeme být rádi, že existují nakladatelství jako Dharma Gaya, které dají prostor. Yeah.
Tak na zdraví knížky. Děkujeme za knihu, děkujeme za překlad, děkujeme za vydání, děkujeme za napsání. Tak ať je to v užitku všem, prosím. May the book be of use to all.